Všechno začalo tím, když mi Bůh řekl, abych držel zvláštní 2týdenní půst. Byly to 2 týdny pouze na vodě. Byl to velmi zásadní okamžik v našem životě. Byli jsme mladí, kázali jsme evangelium v jednom městě v Rakousku a byl to pro nás zásadní čas. Mnoho mladých lidí přišlo k víře a byli jsme svědky mnoha úžasných věcí. A Bůh mi řekl, abych se na 2 týdny oddělil úplně od všeho. A strávil 2 týdny pouze s ním, pil vodu a trávil čas pouze s ním. Ty 2 týdny byly podivuhodné. Jedna z nejúžasnějších zkušeností v mém životě. Když nadešel poslední den, Bůh mi řekl, abych se zamkl a ten den se s nikým nestýkal. A pak mi řekl všechny ty úžasné věci o srdci. Na začátku jsem netušil, že se jedná o srdce. Protože na začátku mi dával pouze biblické verše. A on mi ty verše necitoval, pouze mi řekl přísloví 15, 13, 17, 22, 4, 23, přísloví 16, 1. A já jsem si je všechny zapsal. A teprve potom začal se mnou hovořit o srdci. A až bylo po všem, tak jsem začal ty věci studovat a spojovat si je dohromady. A od tohoto okamžiku, a už je to skoro 30 let, jsem strávil nekonečné hodiny studiem srdce. Zde je ta pravda, které tak málo křesťanů rozumí. Velmi málo lidí rozumí. My činíme mozek centrem všeho a přitom je srdce centrem všeho. Když jsem tuto jednoduchou pravdu objevil, že v Bibli není jediná zmínka o mozku, ani jediná. Ale je tam 854 zmínek o srdci. Tohle to uchvátilo mou pozornost. Kdyby mozek byl jakkoliv důležitý, Bible by ho aspoň několikrát zmínila. Mozek je důležitou částí těla? Samozřejmě. Protože mozek zpracovává myšlenky srdce. Pokud tento procesor odstraníte, srdce ve své podstatě ztrácí svou moc. Například. Je to příklad, který rád v této souvislosti zmiňuji. Měl jsem v Anglii kamarádku, byla to dívka, které bylo 9 nebo 10 let. Chodila do stejné církve jako já. Já jsem tam byl mládežnickým pastorem a vedl jsem skupinu mladých lidí. A byl jsem také součástí širšího vedení sboru. Byl tam pár, který měl několik dětí. A jedna z jejich dcer měla vrozenou mozkovou vadu. Byla jako zelenina. Byla na vozíčku, nedokázala se sama najíst, nemohla dělat vůbec nic.
A tak tato dívka, které bylo 10 nebo 11, nebyla schopna samostatně fungovat. A její rodiče se s láskou o ní starali. Vzpomínám si, jak poprvé s touto dcerou na vozíčku přijeli do církve. Z nějakého důvodu, kterému nerozumím, jsem si ji opravdu zamiloval. A když jsem ji viděl, jak poprvé přišla, pozdravil jsem ji. A pokaždé, když jsem ji uviděl, tak jsem ji vždy objal a pozdravil ji. A s ní to ale vypadalo takto. Nemohla hovořit a nemohla jakkoliv jinak komunikovat. Třásly se jí ruce, tekly jí sliny. Já jsem ji objal a ty sliny tekly po mně. Ale vzhledem k tomu, že ji rodiče znali od narození, věděli, co se uvnitř ní odehrává. A ti rodiče mě přesvědčili, že ona ve skutečnosti rozumí všemu, co se kolem ní děje. Ale díky jejímu problému s mozkem její tělo nedokázalo nic takového vyjádřit. Vzpomínám si, jak mi řekli: Reinharde, víš co, ona tě tolik miluje. Když zmíníme tvé jméno, ona je celá bez sebe. Její tělo se začne třást. V tom čase, bylo to v roce 1983, já jsem ničemu z toho nerozuměl. Ale oni ano. My totiž přemýšlíme srdcem. A srdce posílá tyto myšlenky do mozku, který je zpracovává. A mozek tyto informace dále posílá do těla a díky tomu je tělo schopné reagovat. A co se tedy stalo? Srdce té dívky fungovalo dokonale. Dokázala přemýšlet, dokázala informace přijímat. Kdykoliv ale tyto informace přešly do mozku, ten proces se přerušil. Namísto toho, aby ty mozkové procesy došly k závěru, já miluji Reinharda a chci ho obejmout, ten proces nebyl schopen tuto informaci předat dále do těla. I když to srdce tuto informaci vysílalo. Takže namísto toho, aby se její tělo ke mně naklonilo a objalo mě, začalo se místo toho nekontrolovaně třást. Lidé mají často nesprávnou představu, že když je mozek poškozený a správně nefunguje, lidé nemají schopnost chápat. Ale já s tím nesouhlasím. Já věřím tomu, že vnímáte srdcem a mozek tyto informace zpracovává. Reinhard, ale kde v Bibli to čteš? Bible hovoří o chápajícím srdci. Jakmile pochopíme, že srdce je ta část, která chápe, a mozek s touto informací pracuje, budeme si dávat daleko větší pozor na naše srdce. Protože jakmile naše srdce bude věci chápat správně, i náš život bude fungovat správně.
pohlavně. Leda, že byste měli poškozený mozek. Ale to není náš případ. Alespoň doufám. Podívejme se tedy na to. Přísloví 4.23, věřím, že mnozí z vás ten verš znáte. Je to verš, kterým se řídí můj život. Víc než cokoliv jiného střes své srdce, protože z něj vycházejí prameny života. Pokud má tento verš pravdu, pak to znamená, že prameny života vycházejí ze mne a nemají co dočinění s vnějšími okolnostmi. Přemýšlejte o tom. Prameny mého života nemají svůj zdroj v lidech okolo mne, ale mají svůj zdroj v mém nitru. Co to znamená? Doslova to znamená to, že ať mi lidé udělají cokoliv, už to pro mě nemá takový význam, jaký jsem si myslel. My přisuzujeme nezdravě velký význam tomu, co lidé dělají nám. Ale ten význam nevidíme v našem